Takže jsme v Bylanech s panem inženýrem Drahotou, jsme v Řepce v odrůdě Šerpa. Je tady o malinký kousíček hustší i díky výdrolům a je vidět, že ta hustota jí malinko i redukuje to větvení těch kořenů, ale zase na druhé straně ta řepka vypadá moc pěkně. Kolik dostala na podzim dusíku? Dostala nějakej? Dostala 40 kg. No, tak to už je dávka, na kterou ty rostliny reagují. A teďko na jaře je tam kolik? Teď má 200. 200, no, tak to je úplně optimum. Koukám, že na rozdíl od jiných míst tady ani neměli, že jste tady neměli květilky, protože většinou vidím zjizvený takhle, tady je to čistý. A ani tady není žádnej, zatím nevidím problém s borem. Nějaký malinký takovýhle ten, ale na podzim šlo asi minimálně litr, litr a půl boru, ne? Ne, my jsme dávali ten Retafos a tam, myslím, tam, že by živor je. Tam bor je a teďko na jaře šel zase, tuším. Šel, že? Už tady bor jedenej. Jo, to znamená, že už tady pracují i trošku nitrofenoláty s kořenama, jo. Hmm. No, takže z hlediska kořenů je to, řekněme, už částečně ošetřený. Já bych tady ještě doporučoval možná ten porost ho malinko spozdit nějakým hodně slabým krácením a malinko ještě zahustit a dal bych sem v podstatě, až se sem dá, půjde dát vět, litr stimulu, který ještě pomůže kořenům, ale už bude chránit ten porost i před suchem. Jo, my ho normálně tady u vás ho ani moc nedoporučujeme, protože většinou tady se dominantně dává fulhum, ale letos bych sem dal litr stimulu i z toho důvodu, že sice teď to tady vypadá, že je tady vláhy dostatek, ale uvidíme, jak to bude pokračovat, protože když se dělají sondy v půdě, tak v té půdě ten nadbytek vody není a ten stimul bych s tou vodou pracoval až vlastně do finální tvorby výnosu. No, to je všechno. Takže pokračujeme v Bylanech, jsme tady v odrůdě Bohemia a je to hodně atypický porost, protože jim tady to zbylo po kukuřici a vysejval jí v listopadu. To znamená, ta Bohemia je trošku raná odrůda a do takhle pozdních výsevků jako by asi neměla přijít. Nicméně v letošní rok v podstatě jim to odpustil a ta teplá zima tady způsobila to, že tady máme vlastně 1, 2, 3, dokonce mírný nadbytek. Jsou tady vysetý 4 miliony klíčevých semen a jsme tady na 1,5-2 silnějších odnožích, to znamená někde kolem těch 1000 slušných stébel. A Bohemia v příslušcích schazuje, ale na druhé straně tady je vláhová jistota, kde stojíme. To znamená, že to je porost, který v tomto okamžiku spíš popoháněli. Už dostal asi fulhum, močovinu přes list a retacel. Myslím si, že se to dostane na 2 silný odnože. Bude to někde na 800 stéblech, což je na Bohemii hodně, ale uvidíme zase, co veme sucho. Ona si myslím, že se velice rychle bude dostávat tady sama do optima. Takže z našich přípravků já bych tady nedával určitě nic. Auxin by byl velice rizikový a fulhum už tady je. A jediný, co bych udělal, tak v půlce sloupkování bych si ten porost prošel, kam se vlastně dostal. A když by byl někde, řekněme, na těch 1000 nebo 900 a více stéblech, je to klasovka, ono má optimum stébel, řekněme, 500 až 600 maximálně na metr čtvereční. Takže kdyby to bylo přes nad 900, tak bych sem potom dal auxin, ty parazitický odnože už by tam zůstaly, ale přetáhlo by se to vlastně do hlavních stébel a nebylo by to ani nějak zvlášť rizikový v tom termínu. A určitě pokud se bude dostávat nad těch 900 stébel nebo nad 800, tak bych jí asi dopřál i vyšší výživu, aby využila té hustoty pro tvorbu výnosu. Jo. 200 kg dusíku, to by mělo stačit i na tu vyšší hustotu. Dobrý. Takže pokračujeme v Bylanech s panem inženýrem Drahotou. Jsme tady v odrůdě Papageno a je to
víc je to porost, který byl vysejvaný na začátku října. Na jaře bohudík dostal jenom 30 kg dusíku, což je dobře. A je vidět, že tady máte krásnou půdu, by se tady mohli otevřít cihelny. Jo, a to taky kamenolom. A kamenolom, dobře. Takže vypadá velice pěkně odnožená, to zima jí teda opravdu prospěla. A akorát se musím podívat, jestli držím, no já držím v ruce jednu rostlinu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 14, 17, dobrý, no. Takže tady držím další rostlinu. Já budu počítat ty silný jenom, jo. 1, 2, 3, 4, 5. A těch malých, těch slabých je tam hrozně moc, teda zkusím to dostat od sebe. Tady jsou dvě rostliny zakleslý. Takže teďko mám pěknou rostlinu. 1, 2, 3, je tady 5 silných, ale v ohromný množství slabých, ale je dobrý, že těch slabých není zase tak velký počet, protože to teď mám, ano, v průměru je tady 5 silných. Takže když budu přemýšlet o tom, že tady je málo dusíku, že se to nebude zase tolik dotahovat, takže se tady pohybujeme někde potenciálně někde mezi 1500 až 2000 stébly. Takže velice spolehlivě, vůbec bych se sem nebál v prvním termínu krácení, který může být, řekněme, už asi do 10 dnů. Zase se orientujeme podle hlavního stébla. Tak v prvním termínu krácení, no můžeme se podívat, potom se to řízneme teda, v prvním termínu krácení by jsem dal litr aktivátoru. Jo, a potom kdyby bylo sucho, 3D smáčedlo, ale... Tady jsme v tom papagenu, já si takhle zkusím to vyříznout hezky a teďko takhle od spoda uříznu kořeny. Doufám, že to nepodříznu. Ne, je to dobrý. A podíváme se, jestli se dostanu do půlky přesně. Tak. A kam se to papageno dostává? No. Je to ještě schovaný, tady ten klas je schovaný, tady v tom lístečku, a zkusím sundat. Ještě tam jeden lísteček. No tak, že teď se mi to podařilo. Takže tady vidíme, že se nám začíná oddělovat kolínko, ale úplně ještě to nejde ani nahoru a ten klas má, řekněme, milimetr. To znamená, že příští týden, kdyby to mohlo být už opravdu, teď je to taková počátek třicítky, příští týden by to mohlo být už tý 31. Když máme chladno, tak se nám vlastně odevírá okno na krácení, protože ten klas se zastavuje v růstu. Kdyby byly vysoké teploty, tak umí každý den 2 mm. Jo, a ty kále až 4. Pak se to okno na to krácení zase časový zavírá. Dobrý.